Slyšet? Je mě slyšet? Takže dobrý den. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Bob Baxa, teda říkají mi Bob, já se jmenuji Bohuslav. Aby to nebylo málo, tak jsem z Brumova Bylnice. Takže dnešní kázání pokračujeme v tom, že společně teďka čteme první list Janův. A zamýšlíme se nad tím, co ten Jan psal, a dnešní kázání teda, já jsem ho nazval Kdo je křesťan, a jelikož už byly dvě kázání na toto téma předchozí, tak je to Kdo je křesťan 3. A podtext je Kdo miluje Boha, nezůstává v hříchu. A budeme se zamýšlet teda nad textem z 1. Janovy, z 2. kapitoly od 18. verše až 3. kapitola, 10. verš, takže pokud máte Bible nebo nějaké aplikace, tak si to můžete najít. Takže budeme si zase se bavit o tom, kdo je křesťan, tentokrát zase z jiného úhlu pohledu, než v těch předchozích kázáních. A já, než ještě bychom začali číst ten text, tak bych se trošku vrátil do historie a připomněl si to historické pozadí toho listu, kdy ten list vznikal, a kdy vlastně ty spisy, které Jan napsal v Novém zákoně, kdy vznikly, tak v podstatě, když se podíváte na toho Jana, apoštola Jana, tak zjistíte, že on byl takový trošku zvláštní apoštol. On byl jeden z prvních učedníků, které si pán povolal, ale o něm se v Bibli píše, že to byl učedník, kterého pán miloval, že oni spolu měli jakýsi trošku bližší nadstandardní vztah než s těma ostatníma apoštolama. A další výjimku, kterou Jan byl, bylo to, že on jako jediný prostě přežil to pronásledování církve, které nastalo. A vlastně všichni apoštolové za to své vyznání, za tu svou víru zemřeli. Buď byli popraveni, nebo nějakým jiným způsobem zabiti. A on jediný vlastně se dožil stáří a jediný zemřel přirozenou smrtí. Takže on jako apoštol se dožil toho, že viděl to, jak ta církev na jednu stranu vyrostla a stala se nedílnou součástí té společnosti. Ale na druhou stranu už viděl i to, kdy v té církvi začínají se projevovat různé bludy a různé omily a různé všelijaké učení, které už vybočovaly z toho evangelia. A do této situace právě ten Jan začíná psát jednak se psal své evangelium a jednak i píše ty své listy, aby jako očitý svědek těch událostí připomněl křesťanům, co je podstatou křesťanství, kdo to byl Ježíš Kristus a co je podstatou evangelia. Takže a to vidíme v té první části toho textu, kde můžeme číst toto. Drazí, je tu poslední hodina. Slyšeli jste, že přijde antikrist? Teď se objevila spousta antikristů a tak víme, že je poslední hodina. Odešli od nás, ale nepatřili k nám. Kdyby patřili k nám, zůstali by s námi. Oni však od nás odešli, aby se ukázalo, že nikdo z nich nepatřil k nám. Vy ale máte pomazání od svatého a všichni rozumíte. Nepíšu vám proto, že byste neznali pravdu, ale protože ji znáte a protože žádná lež nemá nic společného s pravdou. Kdo jiný je lhář, než ten, kdo popírá, že Ježíš je Mesiáš? To je ten antikrist, který zapírá otce i syna. Žádný, kdo zapírá syna, nemá ani otce. Kdo však vyznává syna, ten má i otce. Ať ve vás zůstává, co jste slyšeli od počátku. Když ve vás zůstane, co jste slyšeli od počátku, pak i vy zůstanete v synu a v otci. A to je to zaslíbení, které máme od něj. Věčný život. Tyto věci jsem vám napsal o těch, kteří vás svádějí. Ve vás však zůstává to pomazání, které jste přijali od něj, a nepotřebujete, aby vás někdo poučoval. To pomazání vás učí všemu a je skutečné. Není to žádný klam, jak vás naučilo, zůstávejte v něm. Ano, drazí, zůstávejte v něm, abychom očekávali jeho zjevení se smělou důvěrou a nemuseli se stydět, až přijde. Víte přece, že on je spravedlivý. Vězte také, že každý, kdo žije spravedlivě, se narodil z něj. Takže
Jan tady říká, že on reagoval na různé bludy, které se začínaly v té církvi šířit, kdy se začínalo spochybňovat, kdo to vlastně byl Ježíš, a spochybňovalo se to evangelium, které bylo kázáno. A Jan tady zdůrazňuje to, co vlastně máme v tom nadpisu, kdo je křesťan. A že křesťan je ten, kdo věří v Ježíše jako Krista nebo jako Mesiáše. To slůvko Kristus a Mesiáš v podstatě to jedno a to tež v Biblii se objevuje. V podstatě jsou to dva výrazy, které pocházejí z dvou různých jazyků. Kristus z řeckého Christos, Mesiáš z hebrejského Mašiach. Ale v podstatě to znamená jedno a to tež, znamená to boží pomazaný nebo boží vyvolený. A je to v tom smyslu, o čem mluví Bible, že Bůh od počátku zaslíbil lidem Mesiáše, zaslíbil jim někoho, kdo přijde, aby je zachránil a spasil. A my věříme, že Ježíš z Nazareta byl ten Mesiáš, který měl přijít. Že on je ten boží syn, který přišel, stal se člověkem kvůli nám, a obětoval se za nás na kříži. A věříme taky, že skrze tady tuto oběť máme plnohodnotný vztah s Bohem. Že on je ta cesta k Bohu a on je jediná cesta k Bohu. Pavel v Bibli píše, že je jediný Bůh a jediný prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš, který dal sám sebe jako výkupné za všechny lidi. A když o něm mluvil Petr, tak o něm řekl, že v nikom jiném není spása. A na světě není lidem dáno jiné jméno, v němž bychom mohli být spaseni. Být křesťan znamená, že vyznáváme tyto pravdy. Že věříme, že on je ta cesta k Bohu a že jediný plnohodnotný vztah s Bohem můžeme mít skrze Ježíše Krista. Jedině. A že jiné cesty jsou vlastně špatné cesty, bludné cesty. A Jan v tom listu zdůrazňuje, každý, kdo tady toto popírá, tak kdo popírá tuto pravdu, kdo popírá, že Ježíš je Mesiáš, tak vlastně je lhář a je to ten antikrist. Když jsem nad tím textem přemýšlel, tak jsem si uvědomil, že problém toho antikrista, který má přijít, že to asi nebude problém mezinárodní politiky. Jak jsem se teďka nedávno dočetl, že jedna konspirační teorie zní, že Barack Obama je antikrist, tak myslím si, že Barack Obama to nebyl a nebyl to ani Bill Clinton, ani George Bush, o kterých jsem to slyšel taky. A teď je jenom otázka času, kdy někdo vyrukuje s tím, že je to Donald Trump. A myslím si, že problém antikrista není ani Dalaj Lama, ani žádný Chomejny, nebo vůdce nějakého jiného náboženství, ale že to bude skutečně problém v církvi u křesťanů, kteří na jednu stranu budou představit zástupci té církve nebo představiteli té církve, ale budou popírat tu pravdu o Ježíši Kristu svým životem, svým vyznáním. Ono není to tak těžké, jsem si uvědomil, protože skutečně setkal jsem se se spoustou křesťanů, nebo setkal jsem se s názory křesťanů, zejména teda z těch tradičních církví, kteří říkají, to ale nemůžeš přece tak říct, že jenom ten, kdo věří v Ježíše, tak bude spasený. Ti lidé přece, oni když upřímně věří v to své náboženství, tak oni přece budou spaseni. Ten Bůh to ocení, tu jejich upřímnost, a pokud oni upřímně věří a upřímně praktikují to své náboženství, ať už buddhismus, hinduismus, nebo to, tak prostě to přece vede k Bohu. A to je takový ten liberální směr, kdy se potom říká, ano, však Bůh je vlastně jeden a všichni k němu směřujeme různými směry, různými způsoby a různými cestami. A pak se stává i takové věci, kdy se vysocí představitelé církve scházejí na společných modlitbách s představiteli různých jiných náboženství, kde si oni vzájemně žehnají a přijímají požehnání od těch pohanů a vlastně utvrzují tyto své věřící potom tady v tomto bludu. Protože Jan tady v tom textu jasně píše, že kdo popírá syna, popírá i otce. A kdo nemá syna, nemá ani otce. A kdo má syna, má i otce. Oni jsou jedno a nejde to rozdělit. Takže co vlastně ti, nekřesťané? No, když upřímně někdo hledá Boha, tak zcela upřímně, upřímnost za upřímnost, já věřím tomu, že Bůh se mu dá najít.
A pokud se mu Bůh dá najít, tak mu ukáže na Krista. A jestli chcete důkaz, tak já jsem důkaz. Já jsem hledal Boha skrze jiné náboženství, ale když jsem se setkal s živým Bohem, tak on mi ukázal na Krista. Je to zkušenost mého osobního života. A nejenom moje, když bych se podíval do Bible, tak v Biblii ve knize Skutků můžete najít, v 10. kapitole můžete najít příběh nějakého pohanského setníka jménem Cornelius, o kterém je psané, že byl zbožný a jednou se modlil a zjevil se mu anděl a řekl mu Cornelie, tvoje modlitby a almužny vzbudili boží pozornost. Tak poslal do jednoho města a řekl, najdi Šimona zvaného Petr a on přijde, on ti řekne, čemu máte věřit. On ti ukáže tu cestu, ukáže ti, jak máš přistupovat k Bohu. A pak je tam příběh o tom, jak vlastně tito první pohané uvěřili v Boha a stali se křesťany. A slyšel jsem i jeden příběh jedné ženy v Pakistánu, která taky vlastně vycházela z muslimského prostředí a hledala Boha. Nestačilo jí to, nestačilo jenom nějaké náboženství, ale chtěla opravdu živého Boha. Opět zase našla tam nějaké křesťany, kteří jí zvěstovali evangelium a našla Boha. Takže já jsem přesvědčený, upřímně jsem přesvědčený, že kdo skutečně a upřímně hledá Boha, tak Bůh se mu dá najít a ukáže mu na Krista. Ale zase upřímnost za upřímnost, upřímně si šáhneme do srdce a řekněme si, cokolikrát hledáme. Jestli opravdu hledáme toho Boha, anebo hledáme jenom to, co nám vyhovuje. Protože naše lidská přirozenost je, že my chceme si to dělat po svém a kolikrát hledáme spíš to, co nám vyhovuje, než to a to, co nám dává pocit, že to máme všechno v rukou, než opravdu Boha. A proto je tak někdy těžké křesťanství přijmout, protože je to vztah s Bohem, kde jenom jeden z vás může být Bohem a vy to nejste. Další věc, kterou tady Jan zdůrazňuje, je vlastně věčný život. Když ve vás zůstává, co jste slyšeli od počátku, pak i vy zůstanete v Synu a v Otci. A to je to zaslíbení, které máme od něj. Věčný život. Čili on zdůrazňuje to, že podstatou křesťanství nebo podstatou evangelia je spasení. Věčný život, který máme s Bohem, který dostáváme. A že to všechno ostatní, to jsou bonusy navíc, jak bych řekl. Ať už zdraví, prosperita, majetek a podobně. To všechno je nepodstatné, podstatné je to, že získáváme spasení. Jo? Je fakt, my žijeme ve společnosti, kde se máme relativně dobře a kde křesťanství je plnohodnotnou součástí společnosti a je tou společnosti tolerováno. Jo? Takže my můžeme řešit i další věci. Křesťané, já věřím tomu, že v muslimském světě křesťané neřeší to, jestli budou zdraví, ale jestli dožijou do rána kolikrát. Protože v muslimském světě odchýlit se od Koránu proti těm lidem je vedena taková averze, že tam jim jde skutečně o život. Doslova do písmene. Takže my si v naší společnosti můžeme dovolit usilovat o pohodlí ve svém životě, což není špatně, jo? Že chceme být v životě zdraví, že chceme mít pohodu a že chceme mít úspěch, na tom není nic špatného. Jde o to, aby to spasení a ten vztah s Bohem pro nás bylo na prvním místě a toto byly věci, které jdou zatím. Aby se nestalo to, co se stává podle mě někdy v těch učeních o té prosperitě a v některých těch extrémních křesťanských kruzích, kde
ten Bůh a to spasení se stává jenom prostředkem toho, aby vy jste se měli v životě dobře. A pokud se nemáte v životě dobře, tak je tam něco špatně a musíte s Bohem řešit. Spíš tam jde o nějaké různé určité potom náboženské úkony, které musíte udělat, aby Bůh začal ve vašem životě fungovat. A tak se ptám, jestli nám to stačí, to spasení. O co nám skutečně v tom životě jde. Protože Jan tady o těch křesťanech, o těch antikristech nebo o těch lidech říká, že vyšli z nás, ale nebyli z nás. Kdyby byli z nás, byli by s námi zůstali, ale nezůstali s námi, aby vyšlo najevo, že nikdo z nich k nám nepatřil. On říká, ano, to jsou lidé, kteří byli v církvi, ale oni k nám nepatřili. Takže z toho mě plyne taková otázka, co vlastně v té církvi hledám. Co hledám v tom křesťanství? Jestli skutečně hledám toho Boha a hledám to spasení, abych mohl s tím Bohem komunikovat, mít s ním ten plnohodnotný vztah, anebo tam hledám něco jiného a toto se mi stává až nějakou druhořadou, třetí, čtvrtou věcí v životě. Takže to je ta první část toho textu, kde Jan vlastně se zamýšlí nad tím, nebo zdůrazňuje to, čemu křesťané věří a o co v životě usilují. A v té druhé části se vlastně dívá na to, jak se to projevuje, řekněme, navenek. Pohleďte, jakou láskou nás Otec zahrnul. Smíme se nazývat Božími dětmi. A také jimi jsme. Proto nás svět nezná, že nepoznal jeho. Milovaní, teď jsme Boží děti, ale ještě se neukázalo, co budeme. Víme však, že až se ukáže, budeme podobní jemu, neboť ho vidíme tak, jak je. Každý, kdo k němu upíná tuto naději, usiluje být čistý, jako on je čistý. Každý, kdo páchá hřích, páchá zločin. Vždyť hřích je zločin. Víte, že on se ukázal, aby naše hříchy sňal, a v něm žádný hřích není. Kdo v něm zůstává, tedy nehřeší, ale kdo hřeší, ten ho neviděl ani nepoznal. Nenechte se nikým oklamat, drazí. Kdo žije spravedlivě, je spravedlivý, jako je spravedlivý on. Kdo páchá hřích, je z ďábla, nebo ďábel od počátku hřeší. Proto se ukázal Boží syn, aby zrušil skutky ďábla. Kdo se narodil z Boha, nepáchá hřích, neboť v něm zůstává Boží símě. Nemůže hřešit, protože se narodil z Boha. Podle toho se poznají Boží děti a děti ďábla. Kdo nežije spravedlivě a nemiluje svého bratra, není z Boha. To je další úhel pohledu na to, kdo je křesťan. Že křesťan je ten, kdo žije spravedlivě, když to povím jednoduše. On tady, Jan, vlastně ukazuje dva takové ty protipóly. Na jedné straně Bůh, který je spravedlivý, a na druhé straně ďábel, který řeší. A vlastně na tom, on říkal, na tom se pozná, komu vlastně patříte. Jestli usilujete o tu spravedlnost, anebo je vám to jedno a zůstáváte v tom hříchu. Tento text samozřejmě musíme chápat v kontextu s celým tím listem, to, co bylo napsané předtím, a taky v kontextu s celou Biblií. Já totiž nevěřím v to, že když člověk uvěří, když se stane křesťanem, že prostě nějakým lusknutím prstu se změníme a najednou prostě jsme imunní vůči hříchu, vůči svodům, vůči slabostem tohoto světa. Já věřím tomu, že pokud jsme přijali Ježíše Krista za svého spasitele, tak jsme spasení, jsme naplněni Duchem Svatým a náš život je s Kristem skrytý v Bohu. Jo? Ale na druhou stranu máme svoji hříšnou přirozenost, která nás svádí. A že jsou to takové dvě strany jedné mince. Rub a líc. Takže říkám, nevěřím toto se teďka někde v církvi objevuje, nevěřím v to, že člověk, který uvěřil a přijal Krista a udělal ty správné úkony, takže nemůže hřešit. Jo? Já věřím tomu, že přesto, že
patříme Bohu a usilujeme o tu spravedlnost, tak nejsme imunní vůči hříchu. Dokud budeme v tomto těle a dokud budeme na tomto světě. Ono, když se podívám na ten text, tak ten Jan tam říká, že každý, kdo k Bohu upíná svou naději, usiluje být čistý, jako on je čistý. Když jsem se díval do jiných překladů, tak někde se to překládá, že se očišťuje tak, jak, aby byl čistý, jako on je čistý. Všimněte si, že on neříká očistil se, ale že usiluje být čistý nebo očišťuje se. Že je to nějaký proces, že je to nějaký neustálý boj. A co to znamená v praxi? Já si myslím, že na to je trošku lze najít odpověď v tom textu toho Janova listu, který je předtím, kde ten Jan říká, že žijeme li však ve světle, jako on je ve světle, nemáme, máme společenství mezi sebou a krev Ježíše, jeho syna, nás očišťuje od každého hříchu. Říkáme-li, že žádný hřích nemáme, klameme sami sebe a není v nás pravda. Když ale své hříchy vyznáváme, Bůh je věrný a spravedlivý, odpustí nám naše hříchy a očistí nás od každé nepravosti. Říkáme-li, že jsme nehřešili, děláme z něj lháře a jeho slovo v nás není. Zase všimněte si, že je tu jakýsi proces. Ježíšova krev nás očišťuje, říkáme-li, že hřích nemáme, klameme, když hříchy vyznáváme, Bůh je spravedlivý a odpouští nám. Že je to něco, co se děje. Ne něco, co se stalo, ale co se děje. On tady mluví o světle. Já si myslím, že s Bohem je to tak trochu, jak když vám přijde návštěva a vy jste nestihli uklidit. Tak můžete doma zhasnout, aby ten nepořádek nebyl vidět a říct, já tu mám uklizeno. A nebo můžete rozsvítit a říct, nestihl jsem to, prosím tě, pomoct mi to uklidit. Já myslím, že toto je přístup k Bohu, k Ježíši. Já jsem hříšný a potřebuju od tvoje spasení. A nebo si můžeme namlouvat, že žádný hřích nemáme a tím pádem nepotřebujeme spasitele. Problém farizeů, kteří odmítli Ježíše a stali se jeho odpůrci, byl ten, to byli lidé, kteří byli velice zbožní, ale jejich problém byl ten, že oni spoléhali na svou zbožnost a mysleli si, že jsou dokonalí a nepotřebovali toho spasitele. Já jsem si tu poznačil takovou myšlenku, že podstatou evangelia není to, abychom dosáhli jakési spravedlnosti, jakési dokonalosti před Bohem, za kterou pak budeme inkasovat odměnu, ale abychom si uvědomili svou hříšnost a bezmocnost vůči hříchu. A abychom tak mohli přijmout jeho spásu skrze Ježíše Krista. To, že si přiznáme, že nejsme schopni si pomoct sami a že potřebujeme to, aby on nás očistil, aby nás spasil a kolikrát, aby nás chránil před tím hříchem. Otče náši se modlíme a chraň nás od zlého. A neuvoď nás pokušení a chraň nás od zlého. Že potřebujeme jeho ochranu. A to, že je to proces, kdybych to měl něčemu přirovnat, tak si myslím, že s tou duchovní hygienou je to úplně stejné jako s tou fyzickou. Jo? Já se můžu umýt, ale přirozenost mého těla a tady tohoto světa způsobuje to, že já nezůstanu čistý. Abych byl čistý, tak se musím neustále umývat a manželka mi musí neustále prát věci. A když si řeknu, já jsem nějaký výjimečný, já to nepotřebuju a budu týden nebo měsíc se neumývat a chodit v jednom oblečení, tak potom asi nebudete chtět sedět vedle mě tady. Velmi brzy to poznáte, jo. A myslím si, že právě s tou duchovní hygienou je to úplně stejné, jo. Že prostě přicházejí věci, některým odoláme, některým ne, a slabosti. A neustále musíme, potřebujeme Pána Boha, aby nám odpouštěl. A on nám to zaslibuje, že on nám bude odpouštět, pokud s ním budeme mít společenství. A pokud budeme žít v tom světle.
Takže jak jsem to říkal, že jsou to takové dvě stránky jedné mince, té naší přirozenosti. Na jednu stranu ano, jsme svatí před Pánem Bohem, skrze to, co pro nás udělal Ježíš, a na druhou stranu máme tu hříšnou přirozenost a tohle se v nás neustále bije. A já jsem si vzpomněl na jednu takovou, já nevím, jestli říkánku nebo myšlenku, o kterou jsem se s váma chtěl podělit, protože mě se zdá geniální. Svého času já jsem si to desi opsal a s tím, že údajně to vymyslel Derek Prince, ale je to takový neoficiální zdroj, takže já fakt nevím, jestli to byl on. Ideální a aktuální jsou dvě rozdílné věci. Ideální je to, co vyhlížíme, a aktuální je to, v čem skutečně žijeme. Přijmout ideální a odmítnout aktuální znamená být nezralý. Přijmout aktuální a odmítnout ideální znamená selhat. Dokonalost znamená žít v aktuálním a vidět ideální. Nepohrdej aktuálním, protože jsi poznal ideální. Nezavrhuj ideální, protože znáš aktuální. Dokonalost znamená žít v aktuálním a usilovat o ideální. A myslím si, že to velmi dobře odráží ten náš život, tady tuto skutečnost, ten náš boj s tím, že vidíme to aktuální a někdy máme tendence selhat, protože zavrhneme to ideální, poněvadž vidíme to aktuální a někdy zase jsme nezralí. Takže někdy je dobré si to připomínat a já, když jsem si to teďka jako připomněl, tak jsem si začal uvažovat nad tím, v čem v životě selhávám a v čem jsem třeba nezralý. Takže moje otázka zní, jestli ohledně té spravedlnosti, jestli to platí v našem životě, jestli když jsme uvěřili v Ježíše Krista, když jsme ho přijali, když tvrdíme, že jsme křesťané, jestli to má nějaký dopad na náš život, jestli skutečně usilujeme o tu spravedlnost, anebo ne, jestli nás to tak nějak změnilo. A jak nás to změnilo a jaký to má dopad v našem životě. A jestli někde jsme to už nevzdali, ten boj. Jenom proto, že nás to aktuálně převálcovává. Protože Bůh nám dává naději, že to jednou bude lepší. Nebo že to jednou zmizí, jednou budeme proměněni, až se ono objeví. Že budeme nakonec vytrženi tady z tohoto světa a z tohoto hříšného těla. A tam už to nebude. Takže, když bych to shrnul na závěr, křesťan je ten, kdo věří a vyznává Ježíše Krista, kdo věří, že Ježíš je Boží syn a spasitel a zároveň také věří, že on je tou jedinou a pravou cestou k Bohu. Podstatou evangelia je spasení a věčný život. To je plnohodnotný vztah s Bohem skrze Ježíše Krista, který dal sám sebe jako výkupné za naše hříchy. A křesťan je ten, kdo žije spravedlivě, tedy ten, kdo ve svém životě usiluje o to být spravedlivý a čistý, jako je Bůh. Pane Bože, děkuji ti za to, že si můžeme připomínat, kdo je křesťan, co je podstatou víry v tebe a kde tě máme hledat. A děkuji ti taky, že jsem si mohl připomenout to, že máme usilovat o to ideální ve svém životě, i když je to pro nás někdy těžké, i když nás ten aktuální stav kolem nás úplně ubíjí a že na to někdy zapomínáme. Tak tě prosím, abys nám to připomínal a otvíral nám naše oči.